Ahoj lidi, vítejte u hry s názvem Vander Doctor, neboli, nevím jak bych to jinak řekl, Morovej Doktor prostě. Té, tahle hra by se měla odehrávat někdy, nevím, 19, 18. Spíš století, 19. století, někdy při době morové epidemie. A přijde mi, že to, jak je ta hra nazývána a co se tam, jak tam lidi mluví a tak, tak, že se to odehrává v Německu. Ale nikdy není, ale všude se jinak mluví anglicky, jen prostě, že doktor, chápete, wonder doktor, zní trošku německy, takže tak. A já jsem si zkoušel jak ta hra pojede a všechno. A talera mě dost zaujala svým vizuálem a svým zpracováním vším jako celkově příběh a tak. A jo a mimochodem umlouvám se, že jsem si, <laughs> že jsem 14 z ní nebo prostě, že jsem chvíli, že jsem nevydával videa, jelikož jsem uh, pracoval, abych mohl zlepšit kvalitu těch videí, vím, že teďka to zatím nejde poznat, ale pracou stále na tom, ale přišlo mi, že už dlouho jste čekali, takže uh, teďka vám budou zase v pohodě vycházet videa. To bylo jen prostě období, teďka výjimečně, že nevycházeli. Za to se hrozně omlouvám a pokud jste ještě z mého kanálu neodešli, tak jsem moc rád, že jste se koukli na tohle video a ne, neznamenalo to, že jsem skončil, nebo ne, rozhodně ne, mám hromadu věcí, které chci udělat, mám hromadu plánu, všechno, ale tohle není kecací video, tohle je let's play, no, což je taky kecací video, ale to si nechám do jiného videa třeba, podivná, podivné nemoci na vzestupu, duchové, duchovní známky potvrzeny, medicína je nyní čím dál dražší, Skladujete si svoje lektvary, říká uh, mluvčí společnosti Quoke Corporation. A tady vidíme reklamu na Quoke Corporation Elixir. Přináší se vám kovové zdraví? Ne. Přináší vám ocelové sluníčka? Co? Uh, jo, a jsou to nějaký noviny zdarma raní ptáče dál do skáče. A první akt Honest People, neboli milí lidé. Tak, zazvoníme. A v téhle hře vlastně děláte jednu věc, že se staráte o lidi. Máme tady Petra Biringa a je to pracuje s deštníkama a říká nám Ahoj doktore, mám pupínky po celém mém obličeji. No a vaším úkolem je prostě toho člověka o, o, to uzdravit a ona ta hra je trošku i nech, jako svým způsobem nechutná, vypadá dost ale je nechutná, že vy tady vlastně mu vymáčknete beděry na obličeji? O oh, děkuji a to je všechno, co mu uděláte, ale později se stanou jako nehrál jsem tu hru úplně, mám tady Anu Fege Sanku, uh, Myčka. ...lahví. Oh, to bzučení nepřestává. Já nemůžu spát něk uh, už několik dní. Oh, takže vypadá to, že tahle má mouchy. Eh. Hm. A vypadá to, že ty mouchy. Jsou na mě až moc rychlí. Bohužel senzitivita tady nejde nastavit. Jen hlasitost. Ani ve hře nejsou nějaký extra zvuky. Takže tak. Takže perfektní hra, let's Play. Tak, my musíme spálit. Chápete, infekce a tak. Grek Nolí, Ta a nemluví. Víte, proč nemluví? Protože nemá pusu. A vůbec nechápu, co tohle je za úroveň. Ale máte tady prostě, že můžete si složit vlastního chlapíka. Takže mu dáme oko třeba sem. Osem pusu mu dáme tady. A knírek, takhle. <laughs> to mi padá vtipně. Stále potřebuju svoji čepici. Ano, tu hrozně potřebuješ, počkej. Tak. Omlouvám se za problémy. V pohodě. Až ti upadne oko, tak když tak ze mnou přijď. A. O, co jsi to říkal? Moje hlava. Začíná dost bolet. Prosím, pomoz mi, doktore. Ano. Určitě, určitě, jako. Tohle bych nechtěl dělat v 18. století. Teda v 19. furt, furt si to pletu. A jo, a ještě tady máte, vidíte tady ručičku a když za to zatáhneme, tak on se slikne. A není tady na, žádná náhota nebo nic. To prostě všichni jsou zahalení a tak. Jsem ti velmi vděčný. Tak jo, padej. A užívej. Tak, Další. Hrajte Mormenová. Uh, Utržbářka. Myslím, že mám něco se svým okem. No, jak jsem říkal, kdyby týpkovi vypadlo oko, tak za mnou přijde. Tady typce vysí oko z hlavy a folie. Prosím, doktore, uh, žadoním vás o nějaký elixír, což je to, co prodávali v těch časopisech. A typce tady prostě vysí oko. Boink. Uh, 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 uh. A bolest je pryč. No, a oko taky je takový. He. Hele, měla by si zase k tomu zajít k opravdovému doktorovi. Hans se, vidíte německý jméno? Kovak, jo, z té společnosti, která dělá telekváři. Uh, zdravíčko, doktore. Přináším dobré zprávy. Máme pro tebe speciální nabídku uh, pro budoucí chirurgi jako seš ty. Každý z našich respektovaných doktorů již má kvakovi lektvary. Pacienti je milují. Měl bych ti tady, měl bych uh, tady nechat uh, měl bych to tady nechat, aby jsme začali uh, Jo, form, form, pardon. Uh, měl bych tady nechat ten formulář. Nejlepší, aby jsme začali, bude doporučuji 15 balíčků, 15 dávek. Vrátím se, pokra pokračím čase, abych si sebral tvoji objednávku. Měj pěkný den, pane. No, tak. Máme tady elixír, objednávka, Přinese vám kovové sluníčka. Tady máme množství, minimálně 10 kusů. A podpis D. Tak. A máme tady Ernu Dipernovou. Uh, balička čajových sáčků. Prosím, pomozte mi. No, vidím, že tady máš čajové sáčky. To je pěkný, takový mini, mini, mini detail. A jak můžete vidět, tak přibývá zase, že jsme je vymáčkli a teďka je můžeme ještě zalepovat. To se mi hrozně líbí, že když jsem to zkoušel, tak že Ford přibývají nový a nový věci, že to není jen furt dokola a tak. Že zatím se mi nestalo, že bych měl třeba 10 pacientů za sebou, který 10 pacientů a třeba měli stejnou úplně nemoc. Děkuji ti mnohokrát. Naschle. A mohla bys mi udělat nějaký čaj? Mě chutná. Nějaký třeba, nevím, Oh. A tady máme. Pížvíka. Budu mu říkat pan Kamínek. Pane Kamínek. Omlouvám se za ten rozruch. Jmenuji se Stein. Jsem zdravotní asistent k tvým službám. Pro teď? Uh, jo, proto teď se tě budu výst s každou uh, neličitelnou nemocí. Proč se možná ptáš? Protože je to můj styl. Stále se snažíš starat o lidi, um, o opravdu o lidi, než aby si jim dával ty dňávelské lektvary. To mluví o těchto, podle mě. O, sakra. Jo, a naposled. Uh, zap, s, spal Kvoukovi, Kvouk Corporation objednávku. Doktore. Jejich lektvary způsobí jen bolest, uh, Ale, nebo tlumí bolest, ale přináší velmi vedlejších účinků, které nechceme, nechceme, aby naši pacienti měli. To spálíme. Tak, protože tomu dlouho kučí nikdo nemůže odmítnout. Děkuji, že jsi na mě udělal čas. Tato svíčka na vrchol mé hlavy ukazuje pacientovo zdraví. Nech, nenech svíčku vyhořet. O, takže máme časový limit. A tady máš očičko. A ještě ti ho zalepíme. Čkej. Ne. Tak, krásně. Jo, ještě se potřebuji svíknout. Mrňousek. Op opatrně, doktore. Pokus se nesahat na téhle červené ostny. Hmm, pokusím se. Já bych se měl naučit dělat hlasy, protože to by znělo líp. Dobrá práce. Uh, teďka znič všech písek, který tady je, nebo prach. Děkuji moc, vanderdoktore. doktore. Pop. Ale pokusím se aspoň tohohle chlapíka. Musím se naučit prostě ty hlasy. Protože potom to zní líp, když nemluvím furt um. Jo, moje, Moje hlava stále bolí, i když jsem vypila už tři lektvary elixíru. Uh, tento pacient opravdu potřebuje šon, šmonkovou pilulku. Hádám, že je to ta zelená. Ou. Já si myslel, že když je zelená, že je dobrá. Můžeme to zkusit znovu, jo? Tak jo vařička mýde, Doris. Tak. Uh, lepší se kouknout do starých zápisů. Jo. Tohle. Jo, červený má nekrmit. A musí to být srdíčko. Tak. Jo, a teďka se jich, teďka se jich zbav. O mnohem lepší. Pip. Tady je ten symbol zdravotníků. Mě zajímalo, proč je tam ten hád a... a tak. Cítím se vystrašeně. Cítím duchovní přítomnost. To je klasická známka effekia confusa. Obávám se, že ta, tato hrozba bude trošku víc komplikovaná. Oj, neříkej mi, že tam bude něco. Huhu. Aj, Máme tady démona. Ne, ducha. To bylo v těch zprávách, to je pěkný. Co chceš, Něčo. Teď plácni toho ducha pryč. V rychlým švihnutím. Oho. Děkuji, zachránil jsi můj život. Tak. Krása. Krása panečku. Takže tohle je. Jo, dobrý. Takže toho máme. Filip Fel... Feller. Uh... týpek, který vyrábí hořtici, zajímá. Můj obličej mi přijde takový divný. Prosím, doktore, pomůžeš, dej mi jeden z těch zvláštních lektvarů. Oj, Nemůžeš najít nic, doktore? můžeš použít lupu, aby se spodíval blíž. Oho. O, pěkné kosti máš. Hezkou kostru. Nesežral si žábu nebo něco. Tak. To je zajímavý. Vidíte? Další prvek. Lepší, ale můj, můj žaludek stále škrundlá. Tak Rychle. Dochází nám svíčka. Hop, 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 prosím, ať ne, nebude žádná náplast. Super, takovýhle kousek scházel. Rych, zpátky do práce, čerstvě uzdraven. Tak jo, hodně zdaru v práci, kamaráde. A je to taková prostě v depresivní době veselá hra. Ježíš. démon, kde jsi sebral co se cigáru? ochutnávač, jak jsem, co tam bylo? Uh, ochutnávač omáček, ano. mu čekám tady skoro navždy. Oj. Hele, možná by si mohla típnout to cigáro, i když v téhle době nebyly cigára. Nakrmí kulatou. Touhle. Co to je? Co mi to řekne? Cigareta kvouk Corporation, kvouk špuf aha takže oni vyrábějí dokonce i takhle cigára jen do toho jen uh, můžu jít doktore? to je zajímavý musím, musím teď jít nemám čas vysvětlovat aha on se tohohle bojí je skvělé tě znovu vidět, doktore. No, všechno si vyplnil. Prosím, dej mi tvoji objednávku a já ji osobně se zaručím, aby tvoje objednávka se sem dostala co nejrychleji, co to jen půjde. Co? Ty jsi ji spálil? Tohle si neměl dělat, doktore. Každý potřebuje naše lektvary. Dřív nebo později. Hele, nemlaď mi do toho, spadlím tě cíkem. Oh, to bylo těsné. Možná bych tě měl vysvětlit pár věcí, to se vykašlal. Dříve jsem pracoval pro Q Corporation. Jo, každý den jsme vytvářeli lektvary, aby jsme oblbili lidi se cítit blbě a jejich lektvary byly silnější a více nebezpečné. Ze začátku se cítíš líp, ale po nějakém krátkém čase seš všechno, co chceš, je další dávka. Potom, co jsme vytvořili elixír, tak jsem viděl, co to dělá lidem a nemohl jsem takhle pokračovat již dál. A, uh, a chtěl jsem od, z, z toho pryč. S nějakou pomocí jsem dokázal uniknout a najít si nové místo nového doktora. A když jsem odešel uh, získal jsem uh, dokázal jsem mi uh, dostat do rukou tajný Lektvar. Uh, nebo recept na tajný lektvar. Quoke Corporation. Uh, by nedovolili nikomu vytvořit ten lektvar. A nemám ponětí, proč. Měli bychom to zkusit zjistit. Uh, možná to nikomu neublíží. Nebo ujistí se, že to nikomu neublíží. Co to je? Almanacht. To je ten papír. Nedělejte to. Divný recept. Jeden rizový hřebík. Tři górovy fazole. A jedna magma... Jedno... Magma srdce. tufa, Jo, těžké najít. Tak. Hmm. Vypadá to, že potřebujeme rezový hřebík. Tím bych začal. To by mohlo být jednoduché. Všude kolem je železo. V této zemi. Pojď, zkus se mít, o, zkus mít oči otevřené. A čím víc věcí spálíme, tím víc výzkum, výzkumného odpadu získáme, aby jsme mohli přidat víc almananchu. Tohle je způsob, jak můžeme uh, mít vědět, uh, uh, Jo, tohle je věc, jak můžeme sledovat ty divné a zvláštní věci, které se dějí. A vyvarovat se jich. Berta Brosiová. Ashalner. Moje tělo uh, se cítí, nebo cít, přijde mi, že moje tělo bublá. Poslední dobou. No. Nesnědla si nějakou bublaninu. Vypadáš v pohodě. Oho. Nádor nějaký velikej. Další koule, další koule. Něco máš v, v obličej. A to je všechno. Nebo ne? Hádám, že se něco. Jo. Takže víme. Jo, balonky. Vidíte další mechanika? O. Stoj. Moucha. O. Zamační. Já se snažím. Jo, super. Musím už jít. Tak jdi. No, shlé, tohle bylo po fous. Ty mouchy, to jsou hrozný potvory. Uh, vyráběč papírových tašek. Doktore, jsem velmi nemocný. Uh, a jsem. O, oh, jsem hrozně nemocný. Koukněte, jak, uh, jak moje nemoc prochází každým pórem mého těla. Hmm. Ano? Halo, doktore? Jsem stále nemocný zde. Ale podle mě jsi v pohodě. Ten muž je perfektně zdravý. <laughs> tak ten se ulejvá. Necítím se moc zdravě vůbec. Nejsem. Uh, Nejste můj doktor, doktore. <laughs> Já vám to ukážu. Já vám ukážu. Naschle. <laughs> Troubo. Takže vidíme, že tady jsou i podvodníci, kteří by na nás zkoušeli pikle, aby nemuseli do, do roboty. Máme tady Jerga. Já si nebudu číst ty povlání, když... Uh, nosit mlíka, ale spíš jména, protože když budu vědět povolání, tak je to takový, hm, že moc nevím, jak ani tomu člověku říkat. Mám hroznou bolest. Ne, mám svědivou bolest, nebo něco takového říkal. Sever. Jo. Hm. Co jsem, to, co jsem to tady viděl? Nic. Oh. Ty toho tady máš hromadu. Kde se to na tebe všechno vzalo? Tak. Tady máme otevřený rány. Zalepíme. Eh. To musím správně natočit, aby to bylo co nejlíp. Podle toho. Tak. Tak. A tak. Hotovo. Tenhle pacient by Velmi využil injekci. Ow. Já to nestih! Já to nestih, já jsem zapomněl, že máme ten čas. Ještě, že tady je restart při každém tom pacientovi. Jo. Jerge, dneska se o tebe postarám a dneska mi neumřeš. Cože, já jsem umřel. Ne, v pohodě, kámo. Hm. Ale je pěkný, že i ty místa jsou náhodný. Že to nemáte všude stejně, ale že i ty rány se, se objevují na náhodných místech, takže i když ten level restartujete, tak to stejně musíte hledat. A tak. Tak a tak. Tento pacient by opravdu využil injekci. Rychle píchni moji. Nevím, co mám říct, doktore. Mohl si říct děkuju třeba. Tak nic. Tak nic, škoda. Jsem to zkusil. Máme tady Karen. Je z uh, mám tady zaraženou melodii v mém nose. Pro nějakou dobu. Nebo už nějakou dobu. Ehm, um, melodii. Čas uh, být melodický, ale neboj se. Poslouchej, uh, já tě povedu. Počkej, jak to říká. Aha. Jo, že měla odspaný nos, aha. Jsem ti velmi vděčný. To je pěkný, prostě máte hromadu nových mechanik. Já jsem upřímně ani tuhle hru neměl jako první v plánu. Tahle mě napadla až později. Ježíš, co to je za potvory? Ha, chlapíku, kde ty pracuješ? Jo, popela, popelník. V popelnicí dělá. Zatracený mouchy. Mně dělá problém je trefit a na to už dvakrát. Tak. Pozbíráme je potom, hlavně musíme zachránit. Lup. Šup. Pim. Bam. O mnoho lepší. Ano, taky se myslím. Tak, další. Tady je páčka. Joha, Jo, další věc nám to vlastně vytvoří. Tak se kouknem. Smrknutí rovná se zvuk. Ucpaný nos. Tady máme první noviny. Tady dva papírky z osmi. Showmaker. Jako obuvník. To je ale nádherný den. Hm. Jo, a ty máš na oči, já jsem, já nevěděl, co to je. Já jsem myslel, že máš nějaký, že takhle vypadáš normálně. Oh. Demon. Děláme. No, dobrý. Ne! Ty hnuse. Se vylej z těch hnisů, foj. Foj, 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 foj. Dostaneš placáka. Musím už jít. Ano. Tak. A hotovo. Naschle. Ingrid. Dělá koberce. nemáte víc těch elixírových lektvarů, pane doktore? Du, du. Oh! Mm, to je ta věc, kterou jsem prostě nechtěl. Teda, že ta hra je roztomlá v nějakých smyslech, jako tady u trpaslíka. Zpátky do práce, čistě zdraví, ano. A ale máte tady momenty, kdy prostě typka smrkne a vypadne oko. Takže tady máme Ed Evalda. A můj, tahle obuhá duše trpí zmenšeným obličem. Nemůže ani mluvit. Aha, chudák. Oh, ty máš ale velký oči. Oh. Můžu opět cítit svůj obličej. Děkuji ti moc. Není zač. Další. Franz Springfieldová. Moje tělo je slabé. Hmm, co tady máš? ho ho, vočičko, ho vočičko. Ho, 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 se divím, že si sem došla vůbec. Když seš... No, no, když seš taková. Hmm, taková jako. zavěšená do té práce, nebo nevím. Cítím se skvěle. Možná bych i doskákala domů. Tak jo. Ho, oh, nám to. Tady je jeden vagón. Hřebík z ní vypa. Rezavý hřebík, ten potřebujeme do našeho receptu. Uh, rychle, Strč ho sem. Příště budeme potřebovat gu, uh, Gorovi Fazera. Uh, Nenajdeme je v téhle části země, takže budeme potřebovat se dostat do Green Realmu. Oni mají katastrofické bobulé. Katastrofických bobulí hromadu. Dobrý doktor je vždy potřeba. My vyjíždíme do tunelu, vidíte to? Tady, jak si můžete všimnout, druhý akt zahradní folk zahradní zahradní háje wow green hell domov zelené zahrady tak víte co já se kouknu no krásně nám to vyšlo půl hodinka a máme tady novou lokaci takže to vypadá že co lokace toho epizoda asi to uděláme takhle. Tak jo, tak se mějte, užívejte den, ráno, noc a uvidíme se u dalšího videa zase a jsem rád, pokud jste tady zůstali na kanále i přes moji pauzu, takže to. Takže tak, se mějte, užívejte den, ráno, noc a zdár!